Příklad se věnuje shrnutí vektorové algebry. Úkolem tohoto příkladu je zopakovat vzdálenost výpočtu vzdálenosti dvou bodů, určení středu úsečky, důkaz rovnoběžnosti dvou vektorů, kolmosti dvou vektorů, určit souřadnice těžiště trojúhelníku a dokázat lineární závislost či nezávislost vektorů. V prvním kroku máme umístit krychly A, B, C, D, E, F, G, H o hraně s velikostí 6 cm do pravoúhlé soustavy souřadnic. Pravoúhlou soustavu souřadnic máme předkreslenou osou X, osou Y a osou Z. Jestliže do této pravoúhlé soustavy souřadné umístíme krychly tímto způsobem, potom můžeme určovat souřadnice jednotlivých bodů. Bodu A, bodu B, bodu C, bodu D, E, F, G a H. Bod A leží na ose X. Vzdálenost AD je 6, tudíž souřadnice bodu A je 6, 0, 0. Bod B leží v rovině XY. Jeho souřadnice jsou 6, 6 a 0. Bod C je na ose Y, takže jeho souřadnice jsou 0, 6 a 0. Bod D je počátkem soustavy souřadné, čili souřadnice jsou 0, 0, 0. Každý z těchto bodů A, B, C, D o 6 jednotek zvedneme ve směru osy Z. Tudíž souřadnice bodu E jsou 6, 0, 6, F, 6, 6, 6, G, 0, 6, 6 a D, pardon, H, 0, 0, 6. Takto učíme souřadnice jednotlivých bodů. Takto určených souřadnic máme určit vzdálenost bodu E od středu úsečky CG. Takže v prvním kroku musíme vypočítat souřadnice středu CG. Souřadnice úsečky počítáme tak, že sečteme souřadnice krajních bodů a vydělíme dvěmi. To znamená, souřadnice daného středu budeme počítat jako 0 plus 0 děleno 2, což je 0, 6 plus 6 děleno 2, což je 6, 0 plus 6 děleno 2, což je 3. Takže souřadnice středu úsečky CG jsou 0, 6 a 3. Dále máme vypočítat vzdálenost bodu E od tohoto středu. To znamená, máme spočítat velikost orientované úsečky ES. Velikost orientovaná úsečka ES je dána, její souřadnice spočítáme jako rozdíl koncového bodu S minus E. To znamená, S 0 minus 6 je minus 6. Šest minus 0, 6. A 3 minus 6, minus 3. Velikost vektoru ES počítáme jako odmocninu z druhé mocniny souřadnic. Takže odmocnina minus 6 na druhou 36 plus 6 na druhou 36 plus minus 3 na druhou 9. To se rovná odmocnina z 81, čili 9.
Nyní máme dokázat rovnoběžnost vektorů AC, střed AB a střed BC. Vypočítáme si tedy nejprve souřadnice středu. Zopakujme ještě jednou. Střed úsečky AB počítáme jako A plus B děleno dvěma. 6 plus 6 je 12, děleno dvěma 6. 0 plus 6 děleno dvěma 3. 0 plus 0 je 0, děleno dvěma 0. Stejným způsobem již zvládneme souřadnice středu úsečky BC. Souřadnice orientované úsečky počítáme jako koncový bod před BC minus střed AB. 3 minus 6 minus 3, 6 minus 3. 3, 0 minus 0 je 0. Stejným způsobem spočítáme souřadnice orientované úsečky AC. Jestliže dva vektory mají být rovnoběžné, znamená to, že jeden je násobkem toho druhého. Jestliže srovnáme souřadnice vektoru AC se souřadnicemi vektoru střed AB, střed BC, vidíme, že po vynásobení tohoto vektoru dvěma dostáváme souřadnice vektoru AC. Tudíž tyto dva vektory, tyto dvě orientované úsečky jsou rovnoběžné. Nyní máme dokázat kolmost úseček EB a AF. Kolmost ve vektorové algebře dokazujeme pomocí skalárního součinu. Jak určit souřadnice orientovaných úseček již víme. Skalární součin počítáme tak, že násobíme souřadnice mezi sebou a sčítáme. 0 krát 0 plus 6 krát 6 plus 6 krát minus 6. Výsledek této operace je 0, to znamená, že skalární součin těchto dvou vektorů je nulový a proto jsou tyto dva vektory na sebe kolmé. Tím jsme dokázali kolmost. Pro souřadnice těžiště trojúhelníku AFH platí po odvození vztah A plus F plus H děleno 3. Je to operace, kterou nelze definovat pro sčítání bodů, ale pomocí jednoduchého vztahu můžeme souřadnice tohoto těžiště počítat tímto způsobem. To znamená, sčítáme souřadnice bodu A, bodu F a bodu H. 0 plus 6 plus 6 je 12, děleno 3 je 4. Druhá souřadnice, 0 plus 6 plus 0 je 6, děleno 3 je 2. Třetí souřadnice, 0 plus 6 plus 6 je 12, děleno 3 je 4. Tímto jednoduchým výpočtem jsme dostali souřadnice trojúhelníku A, F, H. Posledním úkolem je dokázat lineární závislost či nezávislost vektorů. Jestliže vektory jsou lineárně závislé, znamená to, že jeden můžeme vyjádřit jako lineární kombinaci zbývajících dvou. Při cyklické záměně bychom zjišťovali, zda vektor AB je lineární kombinací AC a D, vektor AC lineární kombinací AB a D a naposledy vektor AD lineární kombinací AB a AC. Jednodušší způsob pro studenty rozšířených hodin matematiky je pomocí determinantu matice. Vektory AB, AC a AD vytvoří trojrozměrnou matici 3x3. Jestliže řádky této matice jsou lineárně závislé, potom determinant matice je roven 0. V opačném případě je různý od 0 a řádky jsou lineárně nezávislé. Jestliže spočítáme determinant této matice, dostáváme. Součin prvku na hlavní diagonále nám dává 0, rovnoběžné diagonály minus 6 krát 0 krát 0 je opět 0, 6 krát 0 krát minus 6 je opět 0 a odečítáme směr vedlejší diagonály minus 6, 6 krát 0 je 0, 6 krát minus 6 krát 0 je 0 a součin 3 0 nám opět dává 0. Kdybychom těchto 6 součinů sečetli, dostáváme 0.
To znamená, determinant naší matice je nulový, tudíž ty vektory jsou lineárně závislé a jak je patrné z obrázku, patří do jedné roviny.